tanků T-35, protože ve výzbroji vapením. Takže i vidíte zde, ty nehorexy jsou podobné, částečně má šiký pancíř, jak předčelný, tak boční. To se publikovalo taky na jeho hmotnosti 45 kul. Je taky veliký, 680 cm dlouhý, 31. v rámci první nasazení bylo v roce 43 Kurska a ještě přetěl ty nedoby, takže se slavné vystoupení, ale později se stal jedním z nosných tahounů německé při přepravě při vagónování, takže měl dvoje pásy, jedny bojové, které